Město Sokolov společně s obcemi Dolní Rychnov, Šabina a Březová a hospodářskou a sociální radou Sokolovska založili zájmové sdružení právnických osob nazvané Sokolov Západ. Každá z obcí vložila do sdružení část svého katastru. Toto území je v současné době nevyužité a jeho součástí je rovněž vojenský prostor Mítina, kde se před rokem 90 nacházela kasárna pohraniční stráže. Ten spadá do vlastnictví ministerstva vnitra a sdružení chce zažádat o jeho bezúplatný převod. Protože ministerstvo vnitra to buď může bezúplatně převést na obce, nebo to může prodat nějakému podnikatelskému subjektu. A protože předchozí žádosti jenom obce Březová, v jejíž katastru to leží, byly bezúspěšné, tak proto se ty obce sdružily a jak si přistoupila i hospodářská a sociální rada Sokolovska, protože je větší naděje, že se k tomu obce bezúplatně dostanou. V tomto prostoru by totiž v budoucnu měla vzniknout průmyslová zóna. V okolí Sokolova se sice nacházejí vhodnější pozemky, ale ty spadají do vlastnictví pozemkového fondu a navíc se pod nimi nacházejí zásoby uhlí. Nejpodstatnější část v současné době nevyužitého prostoru však tvoří výsypka, která se musí v nejbližší době začít rekultivovat. A to sdružení by jí chtělo rekultivovat už nějakým trošku jiným způsobem, aby tam vyrostl nějaký sportovně rekreační areál. Sokolovské městské zastupitelstvo již schválilo trojici doktor Karel Černík, inženýr Karel Jakobec a doktor Rudolf Macháček, která bude město zastupovat na valné hromadě sdružení. V jeho dozorčí radě pak za Sokolov zasedne inženýrka Valientová.